co by jinde neuměli vyrobit stejně, nebo dokonce lépe. Máme za sebou ekonomickou a hospodářskou krizi a jen skutečný hlupák se může pokoušet i znovu přivolat. Jen skutečný gauner může ničit to, co naši čeští exportéři horko těžko v uplynulých letech vybudovali. Ruský trh jsme opustili jako blázni už jednou, v 90. letech. A byli jsme okamžitě nahrazeni západem západe Evropany. Trvalo léta práce, než jsme si znovu nějakou pozici vybudovali. Je opravdu v úvozovkách velmi moudré to vše znovu spláchnout a to jen kvůli podpoře pučistů z Majdanů, kteří vraždí své spolupčany za to, a s nimi potom navazující lidé, kteří vraždí své spolupčany za to, že se demokraticky v referendu rozhodli, že s nimi nechtějí žít v jednom státě. Nikoliv na to, ale OSN by měla okamžitě zasednout a rozhodnout o mechanismu, který by umožnil demokratické volby na Ukrajině spojené s referendem, v němž by se občané mohli svobodně rozhodnout o svém sebeurčení. Všichni se tady ohání demokracií, ale když přijde na lámání chleba a občané se rozhodnou demokraticky jinak, než rozhodla centrála NATO nebo USA, tak přichází na řadu bombardéry ti, co od počátku podporovali násilné řešení na Ukrajině, a my v Úsvitu jsme to od počátku nebyli, od událostí na Majdanu počínaje, a byla to tady ve Sněmovně značná část, jelikož počítám, že i mlčení je souhlas, by měli být alespoň upřímní a říct nahlas, že jde o to oslabit Rusko a přivlastnit si další kus Evropy. A zdůrazňuji, že nejsem žádný rusofil a už vůbec ne obdivovatel Putina. Vážení kolegové, dovolte mi připomenout několik principů, na nich stojí skutečná demokracie. Nositelem suverenity je lid. Svou moc lid v demokracii zastupitelům jen propůjčuje, a to dobrovolně, a kdykoliv ji může zastupitelům odebrat. Občané mají nesizitelné přirozené lidské právo kdykoliv v referendu závazně vyjádřit svou vůli a také rozhodovat o sebeurčení vlastní země. Pokud nějaká vláda koná proti demokratickým rozhodnutím svých občanů, pokud je za jejich přání žít po svém hromadně vraždí, pak je tato vláda zločinná a odsouzení hodná. Já tady na tomto místě vyzývám vládu České republiky, aby přestala podporovat takový režim, který vraždí bezbrané civilní občany vlastní země za to, že nechtějí žít ve společném státě. Vyzývám vládu, aby přestala podporovat režim, který bombarduje své jinak, jinak smýšlející spoluobčany. Podpora režimů, které vyvolávají občanské války, které páchají válečné zločiny proti vlastnímu civilnímu obyvatelstvu, proti obyvatelstvu se stejným občanstvím, jako mají oni sami, je podle mého soudu nelegitimní. Chápu, že zabíjeni jsou hlavně rusové a to se našim šábům líbí a dokonce mají drzost vydávat to za boj o demokracii, ale přeze všechno, co nám v minulosti Rusové udělali, si troufám tvrdit, že i ukrajinský Rus je člověk a má právo nejen na sebeurčení, ale i na svůj život a bezpečí. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Tomu Okamurovi.